Tak čau ty lidi, vítáme vás u dalšího nového dílu Minecraftu. Tady Honza Milan. Čau čau. V tomhle díle si ukážeme co, Milane? Zajdem do pekla. Zajdem do pekla, já, mě to prostě nedalo, já jsem si řekl, musím zajít do toho pekla a najít ten hrad. A voila, něco jsme našli, takže zkusíme se tam vrhnout a podíváme se na to. Jdeme na to? Jdeme na to. Dobré, já pustím stopky opět a můžeme jít. Venku zase chčije, to je děs. Takže start, jdeme na to. Doufám, že to nebude lagovat, mi to teďka začíná lagovat. No, už to říkám. Co je? Laguje se to? Sem tam se to kousne. Počkej, já dám. Nevím, proč to teď dělá. Necháme to tak. Uvidíme, jak to půjde. Tak pojď, no. A zavři dveře, prosím tě. Tak, kde byly naše díry? No, černé díry. Tak, tak. Půjdeme se tam podívat. Kurňa, tady už jsme nebyli pěkně dlouho. To jo, no. Počkej, podíváme se z okna. Tam máme vesničku. Nedodělaný hrad. Nedodělaný, ale zase časem to dělá. Hej, víš, co mi napadlo, že jsem, já jsem, jak jsem hledal ten hrad, tak jsem natěžil ty červené bloky a to by se mohli dát na ten hrad a to by krásně hořelo. Víš, ty ochozy. Můžem zkusit. Dobré, jdeme tam. No ty, vole, jsi mi zhodil. Tak, smatarik. Takže pojď se tu, kde to je. Počkej, necháme načíst mapu. A bylo to tady někde tady tím směrem. My jsme mohli udělat někdy nějakou továrnu na elektvary. Tak právě musíme najít ty spawnery v tom hradu, aby jsme mohli udělat tu továrnu na elektvary. Tak právě proto jdem do toho pekla. To jsem si dal torčky, ať to prostě najdu. Pojď. A je to aj docela blízko, ale prostě jsem běžel a říkám, co ta zeď, hej, já do té zdi budu kopat prostě, až se někam prokopu. A fakt jsem našel. Už jsem fakt nedoufal. Tak i cheater. Já ti dám cheater. Tak, kde jsi? Před tebou. OK. Furt se musí jít za... za torčkama. Čekej, kde ty torčky byly? Tak žádné torčky nevidím, ale. Tak tu, tak asi doleva. Ajajaj. Bylo to tu? No jaké torčky to musí být? Možná tu nahoru, když plhat, nevím. Tu ne. Ty, kde to bylo? Ty si bys tak žádný hrad nenašel a kecáš. Ale našel, ale ty vole. Musím. Ačkej, torčky jsou kde? Teď jsem se úplně ztratil. Musíme jít dolů, ty. Ne. Pojď sem, tu jsou torčky. Kde? No, tu, jak jsou tři, tak pojď. Jo, tu jsou, jo, tu. Jo, tam jsem šel. Hej, proč se mi to tak laguje z ničeho nic? Taky, a celkem dlouho a potom to zase jde plynule. Že? Nevím. Tak, kečky, kde jsem to zase dal? Asi dolů, ne? Ne. Nebo jo? Jo, dolů, pojď ty. Truhlíku. Já už se ani nepamatuju, ještě že ty točky jsem tu dával. Tak. Že bych mohl požrat melou. Hlavně na ně neutoč. Proč byla stranda, ne? No to jo. Tak, točky jsou tady furt. Tak je to dobrý.
a to by mělo být někde takový... Jo, tam, tady to je, tady jsem udělal takový... Co? Kaj jsi skočil? Tady se. Tady jsem udělal takový ten, musíme tu udělat asi schody. A nahoru? Nahoru, no, tam se musíme dostat. Ačkej, ti vám schody. Není třeba. Tu budeme tak chodit, jo, jak blbci. Hlavně nespadni. Hej, ten krumpač jede bomby. Tak. Hlavně nespadni a spadnu sám. Jsem zvědavý, jestli tam budou ty spawnery. Tak pojď. Už valím. A furt rovně, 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 rovně. A tu jsem prostě říkám, to není boha, schválně to tady prokopu, kam se dostanu. Tak jsem furt kopal, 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 asi 5 minut. Jasně, s VHčkem, co? S čím? S VHčkem. Co to je? No, taký cheat na kantra a také blbosti. Vidíš přes zeď. Aha, tak to si ty to znáš, já to neznám. Nekecej, umím taky zapírat, neznám. A je to tady, Milan, pojď se podívat. Vidíš to? Co? Ten hrad. Počkej, já si musím dát teda do dálky vidění, mám asi normál. Zas nemáš brýle? Nastavení normálně nechci, krátka nechci, nechci daleka. Hovno, to je tma, no. Ty jinak to nevidím. Ježiši, máš to také tmavé? Nemám, musíš dát to, zesvětlit. Jsem teď na cíli neviděl, kurva. Jsi si slep, oň to říkám furt. Tak, jdeme dolů asi, ne? Ty už to tu dost tak proskoumal, tak ty už ne, musíš vědět. Ne, neproskoumal, já jsem tady přišel a to bylo všechno. Tak, kudy? Nevím, ale musím se najíst. Tak půjdeme to zkusit tudy, no, jestli tu něco je. Jestli tu jsou spawner. Spawner, drsně. Je to tu. Ale čeho? Vole, těch oblů, co zabijí. Takže můžeme dělat lektvary, Milan. Je to bomba. Musíme je zabít. Bacha, oni jsou hovada. Ajajaj. Co řeknu do prasete? Umřem? No nesekej. Bacha, on tě zabijí. My jsme tam měli postavit nějaký bunkr. No tu ne, vole. Tak pro zatím, vole, to střílí. Blíž musíme postavit něco. Já mám luk, vole, Můžu trefit prase. Ty vole, jinak v dětská hrajem na hard. Takže... Už bude mrtvý. Už budeme mrtvý, říkáš? Dobrý, ty se tam zavřel a mě si tam takže nechal jako... Vydrž a já je zabiju, ne? Ne zabiju, já to tam... Já to tam obklíčím světlem, to bude působit to světlo na ně. Tak. Tak to jsem rád, že se to tady narodilo jako. No jak to mám ale jako... Jak to mám udělat teda? Hop. Oh.
Zabij to, zabírej to, vole. Odpadně napad. Jaj, už jsem kurva. Hej, tu je prase, jak se tu dostal. Jež, já jsem nechtěl zabíjet, že? Mám ho zabít? No, jo, můžeš. Je po něm. Ach, bože, Milan, tak zkus, tam, zkus to nějak zazdít. Zkus zazdít, je kůře tam, jeď, bloknuté. Zkus ho zabít. Prase mrtvé. No a zkus zazdít tu díru. Ale jdou, vole, všetci zombici na nás. Slyšíš, jak něco máš dělat? Milan. Co? No říkám, zkus tu díru, tu, ten spán zazdít. No zkusím, uvidím. No a já se snažím tam doběhnout znova. Potom jim tam nechej ty věci, jo? No nechej, pak mě dáš. Jednoho jsem zabil, vole. Dobře, já. No doufám, že mi teďka nebudu zabíjet ti blbci. Budu. Musím si zbrat aspoň meč, že? Ty vole, zase běžím. No jo, jak tam vyšplhám ty vole, když já nemám materiál. No co teď? Ukáž. Já bych si měl skočit ještě pro to. Pro nějaký materiál, do prdele. To je v prdeli. Tak, je to v řití, je po mně. Je po tobě taky? Jo. Piče ti, prasata do po nás pořád, kurva! Asi jsem je neměl zabíjet, co? Ne, prdele! Já jsem se ho chtěl zbavit, ale mi to potom, mi to až potom docvaklo, že oni jsou hovada. To v prdeli. Co teď? Já to jsem měl kvalitní to. To jsem měl kvalitní brnění jako. Já jsem měl taky vylepšený, kurva. Ty už tam jdeš? Tak co mám dělat? A ty máš kostky, abys tam vylezl nahoru? Nemám, no tak tady nekupuju nějaké, ne. No, vlastně. Ty to máš brnění nějaké? Ej, tam ten, ej počkej, tam ten krumpač, ty vole. Jak si chceš nakopat, vole, když nemáš, a ah, dobré. Nechám to na tobě. Takže... To nic není. Ani a vním si mi to kuše. Asi potom budu muset aktualizovat server. Ještě tu nemám ani blbý krumpáč, do prdele. Bože. Je tu tak málo stříbra, jsem tu dával víc stříbra. To mě říká, že jsem to někde... Jsem měl 30 železa. Prdele, vole, to jsou nervy. Co tu děláš? Kuše se mi to, kurva, nechápu proč. Hodně? Jo, nemůžu chodit. Tak se odpoj a připoj. Ach jo, zase to hrajeme, ježišmarja, mám zase nervy. Tady toto jako vůbec nefunguje, to je jako jedno, co tady máme, jo, prostě to je... To je závislý na serveru a co jsem to chtěl, jsem chtěl dát. Já obdivuju ty lidi, co nás sledují, fakt obdivuju. To jsou nervy, co? Tak co, jdem? Nejdem, jako já mám magii, nechápu proč. Nemůžu, nemůžu se hýbat prostě. Ne? Tak počkej, tak já odpojím server a připojím ho, jo? Kus. Takže lidi, vteřinu. To v pohodě. Takže lidi, jsme zpátky, Milan restartoval počítač a jedeme dál. Tak běžíme do pekla. Jo, ale ty věci už tam asi nebudou. No to musí teda, jako. Prdele. A mě ještě zajímalo, proč mám také lagy. To jsem v životě neměl. Nevím, jsem potom vůbec nemohl ani chodit, kurva. Nevím, asi potom budu muset přeinstalovat server. A protože nám to hlasí, že máme zastaralej bukit. Takže asi tak. Doufám, že nás zase nezabijou. Já
Takže co? Dneska to budeme muset vymyslet, vydržet teda. Tak zatím žádné prase na obzoru, tak jsem zvědav. To je dobře. No jo, a máš nějaký krumpáč? No já jsem ti říkal, máš krumpáč? To tam vezmu všechno. No pojď. No prase si mě nevšimá, takže v půl. To dobře. Takže běžíme zase zpátky do prdela. Zas takovou štreku. Kuň, já tam mám enchantované brnění. A já ne, vole? Krompač diamantový. Tak, spoustu jídla. Já jsem tam měl diamantový teď, to je všechno takové luxusní. Když já jsem se nikdy neenchantoval brnění, tak to teďka jsem se oenchantil a přišel jsem o to, jo. Sakra, proč to se kase, tu, du, du. Ale si pamatuju, jak jsme hrali v první sérii. No. Co je? V první sérii jsme to nemohli nic najít, pamatuješ? Našli jsme hrát, ale prostě nic jiného. Jo, jo. Tak možná tam byl druhý kapiš. No, tady je ten velký bílej, jo. To je to blbeček. Utíkej. Kde to bylo vůbec? Tu. Černí negři. Tady to. Ty to se nevidíš, že? To máš zase vyplivnul. Ne, vidím, jsem to nevšiml. To červené mě tu nějak mate. No, zjeber si kostky. Tak, jdeme nahoru. Tak, zase mi tady zavazí. Já nemám krumpáč, co? Nemám. To je dobře. Tak jdeme tam. No, měli bychom to zasypat, ten spawner, protože a potom bychom z toho udělali, no, farmu, ne, ty vole, to se mi farma na to nechce dělat. Protože to je moc složité. No. Mišku, měl bych myslet něco jednoduchého. Jednoduché? Jednoduchého, uděláme akvarko a budeme do nich střílet čípem. Mi to chtělo enchantit ten luk, nekonečný luk, a jebali bychom do nich. Co ty na to? Super. Ty jo, to je hrát jak blázen. Tak jdeme tam se podívat opět. Doufám, že neskapem. A doufám, že tam bude to, hej. Hej, ty houby rostou aj na to, na zdi. Seru na ty houby, já chci ty věci. Co, budou tam nebo nebudou tam? Pochybu. Jsi restartoval server, ne? Je to tu. Jsi mi pozbíral věci. Tak ježíš, vás zavři ty dveře, vole, zas nás tady zabiju. Tak, co chceš? No všechno moje, to jsem měl. Měl jsi zlato, že? Všechno. Já jsem teď něco měl, nějaké ty věci. Ty máš helmu? Jo, ale takovou rozbitou. To, a já ne? To není moje bez toho. To není moje, mě to ukradá. Chleba chci. Ačkej, ty jsi měl tady ten krumpáč. Redstone jsi měl ty? Tak to nevím, redstone si nech, hlavně ať můžu přežít, potřebuju meč, mám sekírku, mám lopatu. No, jsem teda zvědav, jak to tady vidí. Ano, to je jedno. Ty vole, tu je lava, já to dám. Čekaj, já si to dám. Tak tu nic. Takže si to musíme nějak uspořádat zase. Mi tady se hodilo sklo. My nemáme.
No. Takže, jaký je náš primární cíl teďka? No tak to obystavit asi, nebo já to no, nějak. Hej, jsme si tu mohli přinést postele, víš, a tu jsme si mohli spamovat. No, to jsme mohli. Co teď? No tak. Takže máme postelí plnou prdel, že? Máme jich, jo? No, však říkám, že hej, máme. Hej, to nejde vidět ani nakonec, ten mohli, jak je to. Tak. No a asi musíme udělat, asi musíme si pomoct, já budu kopat a ty budeš dělat zeď. Ok, počkej, já si musím teda nějaké ty šutry nazbírat. 17. Já ti dám, no. Dobré, tak já budu kopat a ty tam musíš dát hned to, jo? Jo. Počkej. Ale když to neuvidím, tak to bude těžký. Počkej, ale to bude chtít. Počkej. Jo, a dej mi luk a šipy. Luka by si chtěl? Ať můžu střílet. Ale to nepomíš. Neslyš? Tak. Au, do piči. Hořím. Tak to se moc nepovedlo. Aspoň umřeš a doneseš nám postele. No tak, ale tak musíme něco kutit tady. My tam potřebujeme dát z vrchu ty šutry, protože ať můžeme... Tak pojďme ven a pojďme zkusit vymlátit. No já nemám, no já mám obyčejný meč, ale... Oni se furt spamujou, no jdi. Hej, ty máš dřevo, postav tady truhlu, dáme si ty vzácné věci do truhly. Já jsem měl dřevo u sebe. No a moc ne, to já mám crafting table a to je všechno. Aha. No tak jdeme vykosit. Tak asi ne, vole. Tak to nejde. Dostal jsem dvě ťavky. Ty vole, to je v prdeli. Co teď? A torčky? Ty máš torčky? Jo. Dej mi torčky. To musíme rozsvítit a to tam nemůže se potom spamovat. Takže... Zkusíme se tam... To nejde, vole. Hej, ty to rozbíj a tam točky. Kde? Já nevím, přímo někde. Nad tebou? No někde, aj to tam můžu prdnout. Kde to je ten spawner? Au. Za tebou. Ty vole, tak tu se ani nepohnem dneska, jak to vidím. Vypadá to bledě. To jo, no. Mám tři ty, jo, srdíčka, tak bacha. To prdele, zazní to. Jo, tak tu nic neuděláme, hej. Další super díl. Tak to jsme skončili. Ty vole, to bych chtěl vypnout obtížnost teďka. Aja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 j
prosím tě, můžeš mi to říct? Já ne. Proč se kurva biješ s krompáčem? Nechápu jej, urval bych ti ruce. Tak zatím propostel a nemudruj. Prdele. Tak já to tady zatím zabiju, a je to vykosím, vole, se z toho posero. Ale jsem s obyčejným mečem se mě pěkně drtil. Ale už můžem dělat lektvary, čověče. No lektvary ti seru, zase jsem chcípl úplně v prdeli nikdy. Tak přines postel a nemudruj. A dřevo. Já sám? Já už kurva. Do huby nechceš? To ne. Dřevo, vždy my kurva nemáme dřevo. Dřevo, máme tam v truhlách velkých, v té chodbě. Ježíš, tak to dneska nic asi neprovedeme, jako našli jsme to, ale... Našli jsme spawner, ale...
To je tak všechno. Já i nevím, jak se proti ním bránit. Luka, už běžím. No. Já jsem se díval na Gonkyho, jak on to hraje. Jak on je vypnul, jak on vypnul ten spawner? No, dal tam světlo, vole, ale jak se tam dostat? Ježka, že tu nefunguje voda. To by bylo luxus. No dobré, jak tady dáš postele, tak prostě... jak tu dáš postele, tak to prostě bude jednodušší a budeme se furt umírat, ale budeme furt se tady spamovat, osvětlíme to tam a bude to hotové. Co ty na to? Jo, klidně. Tak, kde jsi? Už se portuju. Musím se udělat brnění aspoň z kůže, ať jsem trošku ready. Ale tu nepotřebuješ nic. Oni nejsou tak nebezpeční, jak vypadají. Ne, oni nekoušou vůbec. Ne, to jsou hodné svině. Tak. Já to tady aspoň trošku vytuním. Teď tu máme víc místa. Ale už... On tak... Aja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 j
Lásko, kde jsi? Kdy pak ty máš? Jo, už běžím. Tě vyhlížím. A furt nikde. A tak můžem si udělat to, no. Můžem si udělat... Co? Že si můžeme udělat aspoň na lek tvary věci a... Hej, a my potom ty Ender Perly a potom můžeme hledat ten Stronghold. No. Už jsi tu nebo kde? Už tam běžím, ježiš, nemám v prdeli vrtulů, můžeš chvilku počkat? A oni mě zabijí, svině. Oni jsou také svině, hej, to je děs. A když půjdem daleko od nich, tak oni se vypnou přece, ne? To je jasné. To bych moc nespoléhal. Jo, jo, určitě. Tu už mám plný inventář. Ty si mě tam furt čekaj. Jsem kurva zabloudil nebo co do prdele? Jo, už to mám. Tak, hoši, pojďte. No já to nevidím nějak dvakrát růžově. Nevidím to dvakrát růžově. Jestli se nám to povede. Už tak v příštím dílu, ano. Zase příští díl. A jo, jsem daleko od toho a už tam nikdo není. Takže to je dobré. A jo, kdo to střílí? Ten blbec na mě? Oni tam jsou, jenom schovaní. Nejsou. Oni jen jeden je jeden bokem. A to je všechno. Já to je nějaký maličký hrad, hej, tu je jen takové nic. Jako, máme štěstí, že tu je ten spawner, jako. Aspoň ten jeden. Protože já jsem tomu nevěřil, že tady něco bude. No kde jsi, Milan? V prdeli. Co? Už jsi tu? Tam musíš spát, jde špatně. Aj, au. Negřijení. Doleva. Vytáhnu, kde mi věci máš, že? Tak pojď tu. Ty vole, oni střílí rychle jak svině. Je to další spawner, hej, tak to je do spawneru. Nechoď tam hlavně. Co ty chceš? Brnění, luk, jídlo. A jiné věci. Dáme si tu postele? Nebych to dal tam, přímo do té naší dory.
Až přece, ať nechodíme daleko. Dej mi postel. Co ty chceš ještě? Hej, kolik měl těch krumpáčů, vole? No to byl asi můj, ne? Tady ten krumpáč, naval mi ho. Který? To byl můj. Já měl tež jeden železný. Jo, železný, aha. Jsem myslel diamant. Dej mi postel. Jsem ti hodil. Nemám. A chci helmu. K helmu nemám, už není. Cože? Jsem asi, bez helmy? Asi ti je jebla. A stavím truhlu, tak čekej. No počkej, ale tu se nepůjde vyspat jen tak, ne? To já nevím. Ty pičo, co to bylo? Já jsem položil postel a to bouchlo. Jsem se chtěl vyspat a prostě, tak tady asi spát se nedá. No nedávaj nebo... to tady, nedávaj to tady hlavně. Dej si postel někam jinde. Tak já to budu dávat. A přišli jsme o spawner? Kurva, zase to zavří do prdele, zase hořím, hej. A já, takhle tu se nikdo nedostal. Ta, ne, asi on za se tebou. Se tu narodil, ne, ježišmarja. Tak nahoře je díra, vole. Ježišmarja. No, nedávej tu postel, jo. No, tak co teď, jako, to jsme jako si moc nepomohli. Dej mi ty chleba, nebudu tady žrat, kurva. Tyhle posraný malům, co mi dává. Jej, tak to bylo jako halu s tou postavit, tak to já jsem neviděl, že se tu nedá spát. Ty vole, tak čekaj, já postavím truhlu, hodím si tam věci do toho a zkusím položit postel tam venku. No dobré. A nedáme tu truhlu někde tam do toho hradu? Spíš do toho hradu bych to strčil. Ok. Tak jdem, pojď. Utíkej, Foreste. Utíkej. Tady to udělej. Kaj jsi? Tady jsem vedle tebe, za tebou. Hej, ty fakt nevidíš, hej, teď jes. Ačkej, tady uděláme takovou díru na to. Uděláme díru na tu truhlu, jo? OK? Si udělám střechu, aby pít. Jakou střechu? Ale žádnou střechu, milá ježišmarja. Tak, tak. Tak, tak. A tak, tak. A tady to jsou dveře a vždycky to rozbiješ. Jaj, on dělá crafting table teprve. Co chceš? No, udělej truhlu. Tak, co tam dáme? To. Nether? Hej, ty jsi natěžil 64 netr... ne to? Cože? Ty jsi natěžil... a to je jedno, nech bych ti to vysvětlil. Jsem nic kurva netěžil. To kde se to jako nabralo teda? Proč mám kurva tolik mečů kamenných postranných? Jo, to sám nevím. Kurva, dávej si to na svůj... Ježíš, moru, nemáš to jednou, věcí. Kde to dávat? Ty meč, vole. Takže pojď. Čekej, vyložím všechny své věci, kdybych umřel. Já ty postele můžem využívat jak dynamity tady, když tak. Já teda zkusím položit tu tady, postel. Tady, pojď. Tam to dej. Do té nory. No. Já ti říkám do té nory, on tu dá tam. Jde to normálně, vole, jenom ty si hňu. Ty jsi do toho sekl, proto ty hňupe. Ne, já jsem se právě normálně lehl. No, takže když se to položí a potom se do toho chceš lehnout, tak to vybuchne. Tak to je jasné, tak celou dobu ti to říkám. A ty říkáš, že do toho buchnu. Bože. No ale co teď? No nic, jdu si zebrat meč a jdu je tam zmátit. Co? Že poberu věci a jdu to tam opevnit. Já se s něma srát nebudu. No to jsem teda zvědav jako. Na krop...
nakopej mi materiál a bude klid. Tak máš krumpač, tak kopej si, ne? Bolí mě ruce. Ty jsi negr, Liny. Ty jsi tak Liny, mor. Oši, oši, nechte mě, nechte mě. Hej, jsem zase... Hej, fungujou ty světla? Ty vole. Jak dáš na spawnery světla? Funguje to, aby se deaktivoval, nebo jak to je? Musí všechno fungovat. No já jsem tam dal světla, vole, oni sebe nevypli. No tak ti, co žijou, tak se nevypnou, to je jasné, že? Ne, tak dobře, tak počkej, teďka jsem odešel a teďka by to mělo být v pohodě. Podívám. Ale tak oni tam jsou, chápeš to, oni tam jsou naspamovaní, my je musíme zabít. Jdu na ně, pojď se mnou. A ty nemáš brnění. Čekej, dávám si věci. Proč nemáš brnění na sobě? Tak já umřu, vole. Ty máš takový strach? No už jde po mně. Ty vole, já hořím. Hej, tak mám jeden spawner, tak to, jo, tak to funguje, když tam dáš ty žárovky. No tak to mi jasně, že to má fungovat. A ten jeden tady se furt schovává, pojď. Jau, negr jeden. Další se tu naspawnoval. Hoši, já zase umřu, to je vřití. Ještě nemůžu hrát, Milan, vůbec. Ty vůbec. Mě tam nepsali, že jsem... Mě tam nepsali, že jsem nejhorší hráč, kurňa. Ale hovno, já jsem nejlepší, to vidím, ne? Je po mně, je po mně, je po mně. Proč jsi taky hladový? Proč nemůžeš počkat, až se to nahýluješ? Kurva, děvaná hra. Proč já to hraju? Proč já to hraju? Můžete mi to říct? No, to sám nevím. Ale už máme dost tyček, tak to můžeme udělat na tyhle tvary. Takže to je v cajku. Co ty na to, Milan? No super, jsem úplně šťastný. Ty vole, hoši, hoši, neblbněte, neblbněte. To je děs. To je šílené. Plně na houby. Milan, ty se nemůže ani vyspat v pekle, to je děs s tebou. Jak je chceš potom zabíjet? Víte, oni jsou tyhle ultra hard. Musí se udělat farma na ně, to říkám furt. Au, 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 au. Ale jo, už za chvilku mám zastřešené ten jejich spawner. Říkám, jdu tady kurva naposledy, potom to seru. Dobrá, tak už máme nějaké tyčky, tak na lektvary nám to stačí. A my potřebujeme ještě takový ten oheň, ten nevím, jak se teďka dělat, to si zjistím do příštího díla, že prostě použije, co to tam je, že prostě, jo, to je ono, to bychom teď mohli zebrat. Pojď sem, teď mi jde, ne, mi spadnul, škoda. Že prostě, aby se mohli hledat ten stronghold. Co ty na to? Hm, Milan? No, poslouchám. No, že ten stronghold můžeme hledat. No, super. Už no. Běžím. Jsi někde tady? Jsem dole. Ježišmarja, ty jsi brzdá, Milan. Hoši, nezabíjejte mě, vy to tady zabije za chvilku. Ale jo, ještě žiju, ještě žiju, ještě žiju. Tak, komunikuj trochu, au, au, au.
do pičí, do pičí. Komunikuju. Stále. Tak, no. Ale já se umřu. A to vůbec nejde dobré. To vůbec... Už tam budu, tam budu. Tak jsem se tu zazdil. Tak co, už máte aspoň kurva napuštěný bazén? Jo, už je vřesina napuštěna. Už se bude pouštět. No jo. Hej, tu bych chtělo sklo a zasklit to, to je prostě nejlepší. Tak až umřeš, tak si můžeš vzít sklo. Ale už jsem to tady zastřešil, tak by to mělo být v pohodě. Ale tak to uděláme v příštím díle, že tady prostě tady pěkně půjdeme, ale pěkně si to zastřešíme všechno. Dnešní díl, co tak hoří tady. Dnešní byl takový ten, že prostě to tady zkusíme nějak udělat. Že teda jsme vůbec něco našli, jako za to jsem jako hodně rád. Ach, to jsme dva, že jsem umřel třikrát, jsem tak šťastný, že jsem umřel. Tak, dám ty točky tady. Ale proč oni se tu furt spamují? A tak diváci nám to určitě vysvětlí proč. Protože my jsme amatéři, že jo, Milan? Já ne. Já ne. Já ne. Nic nekecel, vole. Já na to hard, to je těžké hrát. To máš který zastřešený? Co? Ten druhý. Ten první? Ten druhý. Ten, co jsem našel. Tak já jsem u toho prvního mám zastřešit. Tak jasně. Všecko můžeš. Já ho obě stavím jako kostkama jenom. Tak já tež. Tak. Ha! Jo, tak to jsem řekl, aj co to je, to je taky nízké. My se tam se nějak objevili ty svině. No já vím, že prostě oni jsou hovada. Málem jsem zase umřel. Já jako poprvé jsem chtěl s touhle mapou pomalu skončit, protože už jsem byl naštvaný, že se tady nic nespamuje. Co ty měla? Aj, jau. Jako, pro mě za mě, tak s tím třískem a bude klid. Jo, a bude konec a už nic neuvidíte. Naserem se a bude po ptákách. Tak tak. A mě to pomalu přestává bavit. Tak. Tak, tak, no já už tady mám celé. Ještě tam prosím vás poraďte, jak. Co jak. Jak to má být vysoké tady, aby se tu tak nespamovali, nebo něco nám napište, poraďte nám, hrajeme to fakt poprvé v pekle. Je vždyť kolem tebe 1000 zombíků. Jo, kde? Kolem toho tvého hradu. Fakt? Jo. Tak. Tam jenom lítají. Dobře. Však vidí ven a uvidíš. Radši ne. A je dobré, že oni nestřílí přes tím mříže. Tak jasně, oni ti jakoby nevidí. A kdyby to bylo skleněné, právě ty to se dělal na to farmy šílené se na to dělali, ale to se mi fakt nechce, to potřebuje hodně pistounů a slimy a slimy nemáme vůbec. Nemáme nikdy nic. Uvá, přijdu se. A ze zádu další. A je to dobré, že se tady nespamujou. No to je fakt super. No co teďka, Milan? Teď si můžeme dát deli. Já bych šel teďka zpátky domů, co ty na to? Co? Že bych šel zpátky domů. Teďka jsem tu přišel, to si děláš ze mě strandu? Tak co tu chceš dělat, no, jdem to ještě prozkoumat, pojďme to ještě prozkoumat, co to všechno je. Tak můžeme jít domů, no, chceš. Já utíkám. A tak máme dva spawnery vedle sebe, pojďme se ještě podívat, co je tady vzadu. Ale hlavně, že ten oheň se rychle vypne docela. Jak hlavně hodíš? Nechci umřít. To jsou nějaké schody? Se podíváme.
Podíváme se, tu máme. Tady už asi hovno. Nevím, nevím, co tu je. Ale je to fakt nějaké celkem malinký. Malinké, ale to je úplně jedno. Nám stačí ty spawnery, že máme. To je důležité. To černé zabít, to je teď důležité. Jo. Budu tady po čtvrté, ne? Nasrat. Tak, co teď? Tu nic není, to je takový... Asi nějaký shit. Shit, jak se řekne hra anglicky? Kostel. Kostel, to je kostel, ne? Cože? Není to kostel? Kostel? Jsi bázen? To jsi byl v Anglii? Aha, kostel je chair, nebo nějak tak, nebo to je židle, nebo... No jde zpátky, jeme na to. Bílá mama je na straně. Utíkej, Forrester. Ty pičko, no dobré, tak ho... Hoď ho na mě, tak po... Co jsem udělal, jsem se udělal. On tě honí a ty už čekáš za mnou, utíkej si na druhou stranu, ježišmarja. Ty posero. Bože. No tady, ale máme na ty lektvary máme. Takže příští díle se můžeme zabývat lektvarama, co ty na to? No, super, můžem. Konečně se už to bude nějak odvíjet. Mám i v mobilu, mám takovou aplikaci a tam mám knížku se všem, s lektvarama a se všem. Cože máš? Že v mobilu mám aplikaci a tam mám prostě tu knihu s receptama všechno. No tak. Takže budem vědět. Bych ti to řekl z hlavy, ne? Ty jo. Takže, stačí se zeptat. Truhlu bych tady nechal pro tak já příště. Zazdil jsem to, jo. Takže mohli jsme tu udělat nějaký most. Já tu udělám most, uhní. Tak udělej. Uděláme parací most. Prdele. Bože, ty jsi pomalý. Hej, tak já dělám double. Takový pro. Já dělám triple a jsem rychlejší než ty. Ne, žádný triple, ale cripple a došlo matroš. Tak uní. Ty vole, ještě, že jsem tu uspadl. Ty vole, já jsem měl štěstí, kurva. Jsi spadl jak já? No tak já bych byl pěkně nasranej, věříš mi? Ani ne. Dobré, máme to. Co děláš, nekře? Nejde si tam snad vyskočit. Tak, jdeme. Tak to je paráda, že máme spawny. To máme luxus lidi, takže můžete se těšit na další várku nových videí. A ty budou extrémně zabavné. Extra, jako každý jiný. Je nám líto, že jsme to nějak... No, zkuste nám poslat nějakou farmu, nebo nám poradte spíš nějak jednoduše, jak by se mohli jednoduše zabíjet. Jestli udělat nějaké okinko, oni se tam budou spamovat, nebo já nevím, a prostě jen tam do nich bouchat. A nebo jestli nějaký lektvar, nebo tak. A co to tak vymyslet, něco takového? Co? To bys musel zapojit mozeček, co? No to se mě nechce. Kurně, a tady máš ukázat lidem něco nového. Takže ne? Vymyslí něco ty jsi slíbil výtah? Však pracuje se na něm. Wow, v pěti letce si bude hotový. Kdy? V pěti letce. Ajeje. Takže lidi roku 2017. To není jen tak, takové schody. To musíš pořád něco vyřizovat. Pořád nějaké papíry. Samé. Asi tu rovně, že furt? Nebo ne? Ty já nevím, já jsem ztracený, já jdu za tebou. Ty mi věříš? Jo, tady. Je to alright? Tak. Asi tady nahoru, jo. Jsou tačky. Já už jsem tady šel 4x, já už vím. No. To děláš za mě hňupa, že nevíš? Tak, já jsem udělal tady koleje, to by teď nebylo vlastně špatné, že? No, jasně. A to bugovat. A kolotoč nechceš?
Hej, pěkný sloup, to vypadá zajímavě, člověče. Asi čornu. Jdeme domů, Fero, utíkej. Hej, ty lagy, to nevím, co s tím je. Jsou katastrofální. Nevím, ale jsi... můžu chodit, předtím jsem ani chodit nemohl. Ale když máš starého džorba doma? Cože? Říkám, když máš starého džorba... Jo, ty... Jo. To bys čuměl, co tu mám. Když džorb starý. Takže v příštím díle uvidíte, jak si uděláme místnost na enchantovat... Ne, to je enchant, to je... Kurva, kudy. No, schválně, co z tebe vyleze. Jo, už jsme tu vlastně. No, že si uděláme místnost na tyhle tvary. A prostě budeme experimentovat. Jo, Mila, my si uděláme lektvar na to. Na proti požáru a prostě... Proti požáru? No, jakože nezhoříme. No, proti ohni, ne snad. Ne, proti požáru. Bože. To rovnou, volej hasiče. Tak, teď jdu já. Jo, uděláme tak. Budeme proti ohni a prostě budeme tam killovat a... Prostě všechno. To chci vidět. Hned to vypadá tady lépe, že? Mně se tam v tom pekle vůbec nelíbí. Oj, venku je creeper. To se mi vůbec, ale vůbec nedáčí. Jo, trefím. Chceš, dej mi šipy. Šmarja, ty bys furt něco chtěl, vole. Já umřu, on mi to hned všechno pozbírá, ale když ho umře on, tak ne, nezbírej to, nezbírej to. Ne, to jsou moje věci, nezbírej to. A kde jsi? Za tebou, ježišmarja. Aha. Pozdě. A škoda, ty šumejde, jsem tam chtěl cvaknout. Dnes šípy chceš, jo? Tady máš ty negře. Takže máme pozdě. Šestiček železných, no zlatých, nebo jak se tomu nadává. Takže to jsem moc rád. Tak to určitě použijem do dalšího dílu. Dalšího dílu. A prostě uvidíme, že prostě někde uděláme novou místnost. Ještě nevíme kde, jestli tady někde, za knihovnou. Tu by mohlo být takové dveře. A tam by mohlo být na tyhle tvary. Já bych to udělal spíš pod knihovnou. Pod? Tady bych udělal schody. A jo, dolů. Jo. Takže uděláme takové schody, krásně točíte, tak? No. A uděláme tam... chemii a budeme dělat lektvary. Se těším, co ty na to? Jo. Takže jsme rádi, Milan, že jsme to vůbec dokázali, že jsme aspoň našli ty spawnery. Já jsem tomu fakt nevěřil, že to tady bude. Já jsem to věděl. No, ty jsi starý cheaterman. Takže, lidi, doufám, že se nám to trošku líbilo. Mně se moc nelíbilo, bylo to takové nudnější, ale aspoň... Já už to ani nemluvím, mě se zadá každý díl taky nudný. Tak prostě, že jsme našli ty spawnery a prostě můžeme jako pokračovat, ale můžete nám poradit, jak dál pokračovat a chceme se dostat co nejdříve na samý konec hry, tak nám pomůžte, napište nám všechno, jak na to a my to uděláme a vyhrajeme to a porazíme draka, že? Jo. Takže mějte se krásně a čau. Ahoj.